Řekl jsem, že je KFC lepší a oni mě vyhodili. Takže teď se pomstím, prozradím vám tajný recept na jejich lahodnou nutelu. Nezapomeňte si video uložit, aby nezmizelo. Na začátek nasypte šálek celých lískových oříšků na pánev a pražte je, dokud jejich slupka nesčerná a snadno neopadá. Jakmile se tak stane, vložte lískové oříšky do utěrky a třete je, abyste je zbavili slupky. Vezměte oloupané lískové oříšky, vložte je do mixéru a mixujte, dokud nezískáte pastu jako na obrázku. Přidejte lžíci oleje a znovu mixujte, dokud nezískáte krémovou pastu. Nyní přidejte lžičku vanilkového extraktu, špetku soli, půl šálku moučkového cukru a čtvrt šálku kakaového prášku. Znovu mixujte, dokud nebude hmota hladká a krémová. Vaše lahodná domácí Nutella je hotová. Můžete ji uchovávat ve skleněné nádobě na chladném místě. Budete v šoku, protože chutná přesně jako Nutella. Pokud jste se dostali až sem, okomentujte, ze kterého města jste toto video sledovali a nezapomeňte mě sledovat pro další tajný recept.